českému týmu. Má nádhera, viď? To byla. Vybavuje si to Dánsko? Já si vybavuju vůbec celý to mistrovství Evropy. Tenhle zápas samozřejmě patřil k těm nejlepším. Holandsko, nádhera, prostě pro mě, já samozřejmě jsem byl na stadionu a jako není moc krásnějších zážitků samozřejmě ve sportovní části mého života. Takže nebudeme, o Řecku se vůbec nebudeme bavit. To ne, ale tak... Zapomenu to. To Holandsko byl krásný zážitek pro všechny, co se týče fotbalové stránky a zase na druhou stranu, co se týče výkonu, nebo ten výkon prostě proti Dánsku byl úplně 100% po všech stránkách, spíš i z hlediska trenérovi i nás hráčů. Mě teda napadlo, pardon, že vlastně my jsme teďka nemluvili 8 minut, takže někdo třeba pustil rádio. To, co tady mluví, není Patrik Zurský, ale náš reprezentační brankář Petr Čech, brankář Chelsea, který tady máme na rozhovor a už pomalu končíme, před námi je poslední část rozhovoru. Takže Patriku, na co se chci zeptat ještě tady máme milion otázek, tak zkusíme, co stihneme. Máš ty nějakou otázku? No já samozřejmě bych si strašně moc přál, to není moc otázka, ale přání, já bych chtěl prožít něco podobného vlastně teď, že jo, ideální by bylo, kdyby jsme v kvalifikaci zažívali podobné zážitky. Já jsem teďka, když si pouštěl ty ukázky, tak jsem měl úplně husí kůži, no, to je super. Máš třeba respekt takhle, když nastoupí nějaký mužstvo, jako je Brazílie, nebo prostě jako fakt jako velký jména, nebo seš v pohodě a jdeš proti každému stejně? Ne, tak respekt. Psychicky seš v pohodě vždycky. Člověk musí mít respekt ke každému soupeři, jinak dochází k podcenění a potom to dopadá špatně, ale na druhou stranu ten zápas, každý jde na hřiště s tím, aby ten zápas zvládnul a vyhrál. Jako myslím, že fotbalisti obecně, ne všichni, ale drtivá většina, tím můžou závidět, protože já jsem byl na finále Carlington Cupu, prostě v Anglii, ve Walesu, v Cardiffu, na tvoje pozvání, děkuju. Carling, to je takový to na ledě, ne? To je ono. No, podobně, tak je to nějaká firma, ale to je jedno. A tam jako těch 80 000 diváků, 40 000 fanoušků Chelsea, 40 000 fanoušků prostě Liverpoolu. Myslím si, že před takovou atmosférou, že to je prostě pecka, jako. Myslím, že ještě nutno dodat, že byla zavřená střecha, takže to byla prakticky hala pro 80 000 lidí a to opravdu byla paráda. Petře, myslíš si, že Chelsea vyhraje Ligu mistrů? Nebo tady přímo teda vyhrajete Ligu mistrů, takže tady asi ta dotaz na Chelsea? Tak myslím si, že kvality na to máme. Je nějaký bonus vypsaný od Abramoviče na vítězství? Tak něco tam je. Bonusy jsou daný před každou sezónou už dopředu, takže každý ví, jakým způsobem potom ten úspěch bude ohodnocen. Takhle, zeptám se takhle, když vyhrajete Ligu mistrů, zaplatí se tím ten barák? Ježiš, já nevím. Je to já nevím, mě by stačilo, kdyby někdo vymazal tu hypotéku, co si na to beru. Jinak mimochodem, co se týče toho baráku, tak my jsme se informovali a je to v pohodě, prejdi počít nějaký strejda. Jo. Máš nějakého strejdu v hlavě, prej, to jmenuje se Čech. No nic, byl to voják. Chtěl bych se Petra zeptat, jestli podepisuje všechny svoje karty, které si je možno objednat na svém webu. Všechny jsou podepsané vlastnoručně mojí rukou. Petře, setkal jsem se v Anglii s nějakou celebritou, to mě zajímá, to je zajímavá otázka. S nějakou, mimo fotbal teda. Mimo fotbal samozřejmě, s nějakým zpěvákem, hercem třeba. S kým tak kejvá tady tvůj manažer, ty nevíš, tak mu to poraď, Davide. To nějak ukončíme slavnostně, no? Šli jsme asi minulý týden, když jsme šli po ulici, tak jsme šli za nějaký nákupy a šla slečna nebo paní, která vypadala hodně dobře. A když jsme se chvíli zamýšleli, tak to byla Angelina Jolie. Tak jsme říkali, že jsme ji měli zastavit. Tak Petře, my ti strašně děkujeme za rozhovor. Loučíme se s nejlepším brankářem světa, který je údajně na tréninku nazýván, nebo přezdíván Sito. A pak na zápase mu to nějak vejde a má kliku prostě. Hele, Chelsea fajn, fandím Chelsea, díky tobě, ale pojďme si říct, že prioritou je reprezentace. V sobotu se všichni budeme koukat, od 5 hodin hrajeme s Finskem, potom ve středu v Andoře. Tam je snad ani letiště, ne? Tam jede ten vlakem, nebo jak je to? Ne, musíme letět do Barcelony a dopravit se do Andory autobusem. Fakt jo, no má je tam nové letiště. Tak já nevím, jak to tam je s tím letištěm, ale fakt je ten, že opravdu letíme do té Barcelony a jedeme tam potom autobusem. Přesně. Tak přejeme strašně moc úspěchů a ti to chytá. Přesně, ještě jednou. Opět ve sprintu. A opět úspěšný, to jsou věci. Milan Baroš dává třetí gól. A velkou jistotu českému týmu. Tak ať ten český tým má jistotu postupu na mistrovství světa. Děkujeme, Petře, strašně moc. Díky za pozvání.